Pochmurný pátek, 21. hodina večerní. Po dlouhé návštěvě známých za Prahou se kamarádi rozhodli ke své cestě domů využít poslední spoj linky 331, na kterou právě vyčkávají na nácestné zastávce. Nic, co by se mohlo pokazit. A hle, už přijíždí. Už tady měl být, to je hrozný. Zase pozdě. Ach jo. O něco jede. Jo, to bude asi ono. Ale, hele. Brzdím. Čekaj, tady. Hej. Počkej. To je strašný tohle. Harry už ale dneska nic nejede. Vidíš tam něco? Nějaký číslo. A jo. Tak já to zkusím. Dopravce. To je nedostupný. Tak zkusíme ten pit. Mohlo fungovat, no. Omlouváme se, ale informační linka Pražské integrované dopravy není v provozu po 20. hodině. Jak děkujeme po 20. Tam už nikdo není. No, tak zkusíme ten formulář, no. Tak snad, no. Tak to zkusíme vyplnit, jo? Tak schválně, no. Tak. Námět. Kvalita provozu, jasně. Linka. Datum a čas. Třeba nám sem pošlou něco jiného, nějakou zálohu. Co myslíš? Možná. Tak. Odesláno. Co teď? Čekáme pondělí. No, o víkendu nic nejde. Tak si jdem alespoň sednout. Zažil jsem už teda i lepší zimy. Jako jo, ty jo. Sní žádný, ale zima jak v márnici. Ach jo. Strašný. Hele, něco mi přišlo. A? Píšou z Ropidu. Že by pro nás jela záloha. Situaci s řidičem jsme probrali a není si vědom žádného pochybení. Dopravce řidiče opět proškolil o jeho povinnostech. Na žádnou kompenzaci či náhradní dopravu nemáte nárok. Nějakou jinou zprávu už tam nenašli. Co to rolovat je? Ježiši Kriste. Boha jeho, za co mě trestáš, ty vole.